Tak skákej. Ne, no tam je miminko. To nevadí, tak běž na stranu. Ne, já chci být tam. Tak on uhne, tak šup. Opatrně, Maxiku. Už to nesmíš dělat, jo? Protože by to miminko vypadlo. Já jsem to neudělal. Ale ty jsi to udělal, to miminko vypadlo z trampolíny. Ne, on to udělal sám. Jo, sám, jo? Ne, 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 ne.